Hi guys, before we start, I just want to let you know that today's video will be in Czech, obviously, but for you English speakers, I have subtitles for you right here. So let's turn them on and let's do it. Takže ještě jednou vás zdravím. V dnešním videu se trochu podíváme na to, jaký to je žít na West Coast a na East Coast. Vzhledem k tomu, že moje 2 roky tady v USA se pomalu chýlí ke konci, tak jsem se rozhodla udělat malinkou rekapitulaci. Já si myslím, že 70% lidí, kteří by tady chtěli žít, nebo sem jedou na rok, na 2, tak by chtěli žít v LA. Já jsem nebyla výjimkou, strašně moc jsem chtěla do LA. Ale když jsem si vlastně vybírala rodinu, tak moje rodina, která se mi líbila, byla z Bostonu. Kdybych měla být upřímná, tak o Bostonu bych byla schopná říct, že tam máme 2 hokejový hráče. A to je asi tak všechno. Kdybyste po mně chtěli vyjmenovat 3 věci, tak bych propadla úplně jako na plný čáře. Ale nějak se to sešlo, že jsem v Bostonu vlastně skončila a nelituju. Tím, že Boston je přístavní město a je 4 hodiny na sever od New Yorku, tak bychom si tím mohli otevřít ten East Coast trošku. Takže co na začátek? O lidech z East Coast se říká, že jsou busy, že jsou strašně uspěchaný, že jsou mean, že jsou nepříjemný a že to jsou sportovní fanatici. Já když jsem přijela, sport. Massachusetts, to je velká věc, tam New York, Boston, velká rivalita, protože Red Sox a Yankees. Takže ano, sportovní fanatici to rozhodně jsou. Patrioti, všude tam jsou americké vlajky, jakoby domky mají na zahradě vypíchnutou americkou vlajku, což třeba tady na West Coast se zas tak úplně často nepotká. A tady v San Diego jakoby sport ani moc ne, jasně Super Bowl, a pak ale skate, surf a takovýhle sporty, jinak moc ne. Pak teda k tomu, že lidi z East Coast jsou nepříjemný, pro mě jakože pro Čecha, nebudeme se nic nalhávat, víme, jaký Češi jsou, nejsou úplně nejpříjemnější a když člověk jde na ulici a na někoho vlastně se podíváš, tak ten člověk ti dá luk, jakože co je. Tady, nebo vlastně i v New Yorku, když jsem šla, na někoho jsem se koukala jakoby další dobu, nebo nebylo to pro mě zvykem, všichni byli hi, how are you? A bylo to fakt těžký pro mě jako si na to zvyknout. A už to dělám taky, prostě už jdu a hi, někam jdu a usmívám se, bavím se úplně s naprosto cizíma lidma. Takže lidi na East Coast mi přišli strašně jako milí, otevřený. No a až potom, co jsem se přestěhovala na West Coast, tady ty lidi jsou ještě milejší, já bych nevěřila tomu, že to je možný. Ale je to tak. A proč si mysleli o lidech z East Coast, že jsou nepříjemný nebo že jsou mean? Protože ty lidi ti řeknou, co si myslí. Ne tak úplně jako u nás v Česku. U nás se zeptáš, jak to jde a ten druhý ti řekne na hovno. A je to úplně naprosto normální. Tady by to nepochopili. Ale tady prostě jakoby v New Yorku nebo na East Coast ti řeknou tak nějak, co si myslí. Když to tady na West Coast se zeptáš, já nevím, den, kdy něco se stane fakt nepříjemného a někdo se tě zeptá, jak se máš, oni ti stejnou řeknou, oh, everything's fine. Takže co všeobecně víme o vlastně East Coast nebo o lidech z New Yorku, že jsou busy, zajímá je kariéra, pracují od 9 do 5 a jedou. Když to lidi z East Coast si o lidech z West Coast myslí, že jsou pomalí, mají na všechno čas, takový vyčilený. Jakoby asi jo, no, je to tak, protože třeba když to vezmu třeba jenom řízení, takže na East Coast, v New Yorku, Filadelfii padla zelená a vy jste se nerozjeli na takhle. Už lidi troubili a pohni se a pospíchám a trafik a tohle. Když to tady na vlastně v Jižní Kalifornii, prostě tady padne zelená, člověk tak nějak se zapomene, já nevím, 50 vteřin a nikdo stejně netroubí. Jestli se na surfa dostanu o 5 minut, o 10, o 20, o půl hodiny později, to je všem úplně jedno. A to řízení, říká se, že jakoby ten trafik tady, že to je fakt strašný. A jediný, co teda můžu říct, jak poznáte, že jste v LA nebo v Jižní Kalifornii, pokud dálnice má 6 pruhů. Nezažila jsem jinde, že by dálnice měla 6 pruhů, než prostě tady. A člověk se na to tak nějak, jakoby nějakým způsobem zvykne a ty lidi neřídějí tady jako hrozně. Na East Coast bych řekla, že řídějí lidi hůř než tady, ale tady lidi prostě v autě žijou. Tady jedeš a vidíš člověka jíst mísu s cereáliem a s mlíkem za volantem. Když už jsme u toho řízení, tak bych mohla trochu přeskočit k cestování a zmínit, že na East Coast pro mě bylo mnohem lehčí cestovat nebo poznat víc států, protože tam ty státy jsou podobnější Evropě, jsou prostě menší a blíž u sebe. Takže já jsem řídila 7 hodin a projela jsem 5-6 států úplně na klid.
A tady řídím 9 hodin a jsem pořád v Kalifornii. Ta krajina je tady mnohem členitější a co mě třeba osobně se líbí, že já za jeden den můžu být na snowboardu, můžu být na skateu a večer jít na surfat, což je úplně naprosto super. To mě přivádí k počasí. Vlastně San Diego se přezdívá nejfajnovější město Spojených států a to díky tomu, že je tady vlastně 20 stupňů celoročně. V zimě je to klesne třeba pod 15 a zimní outfit tady se skládá z žabek a ze zimní bundy a z čepice. Takhle lidi poznají, že seš místní. Když to na East Coast, převážně na severu, máme všechny 4 roční období, ale co můžu říct, že podzim tam je jeden z nejkrásnějších, co jsem viděla. To je prostě fakt mazec. Za to tady v Kalifornii mě baví jaro hodně, než se to přehoupne v letní požáry. Tady to super počasí má za následek taky to, že prostě domy nebo living vlastně tady je strašně drahý. Nechci říct, že na East Coast je to levný, protože když počítáme ty velké města, jakože New York, Boston a takhle, tak to levný tam taky moc není, takže tady to úplně nemám zase tak jakoby šanci porovnat. Co vím, že vnitrozemí, Texas, já nevím, Utah a takovýhle, tak to jsou prostě levné země. Ale ty pobřeží, obě dvě, East Coast nebo West Coast, tak prostě bude vždycky dražší než ten inland. Další věc, co stojí za zmínku, že když jsem přijela vlastně na East Coast, takže oproti Čechám, jo, teď to srovnávám s Čechama, tak mě prostě bavilo ta diverzita těch lidí, jo. Potkávala jsem na ulici černý, Aziaty, Hispánce, mladý, starý. A to mě prostě bavilo, protože nikdy jsem nebyla rasista a přijela jsem za tady tím účelem poznávat, takže pokud budete chtít trávit čas na East Coast, na tohle se musíte připravit. Ne, že tady by to nebylo, kolem LA a velkých měst, ale tady třeba kolem San Diego je prostě velká populace Hispánců, což se není čemu divit, protože je vlastně ode mě 40 minut do Mexika, bych řekla. Nevím, jestli na to má větší zásluhy historie, která vlastně začíná na East Coast a lidi se pak dál a dál přesouvali na West Coast, a nebo jestli to je kvůli městům, vlastně, že ta diverzita se drží ve městech, což vlastně pokud máte radši města, velký města, tak East Coast bude lepší, protože tam máme Philadelphia, New York, Boston, Chicago, Miami a tady na West Coast vlastně je Seattle, San Francisco, LA, San Diego. A to je asi tak všechno. A mimo teda vlastně měst, tak tady na West Coast je mnohem víc přírody a národních parků. Do národních parků je to mnohem blíž. Jsou tady hory, Sierra Nevada, jsou tady údolí, lakey, jezera. No a podle mě jeden z největších rozdílů, který jsem chtěla zmínit už na začátku a nějak jsem se k tomu nedostala, je jídlo, protože lidi na East Coast podle mě jedí hodně tučný jídla. Maso především, proteiny, to je pro ně strašně důležitý, takže jsou schopní jíst maso celý den, každý den. A jako přílohu místo brambor nebo já nevím zeleniny, tak si tam nasypou hranolky. A večeře je hotová, když to tady na West Coast, lidi z East Coast ti řeknou, že jedí zeleninu a přílohu zeleninu. Není to tak, ale rozhodně je tu rozdíl, že žijou lidi zdravější, nejenom jídlo, ale i pohyb. Tady prostě každý druhý chodí na jogu, nebo ráno běhat, nebo něco. Prostě lidi tráví čas venku, když to na East Coast jdeš maximálně tak do gymu. A já vám k tomu přihodím moji osobní zkušenost, že po roce na East Coast s tím masem k obědu a k večeři a každý den s masem se ze mě stal peskatarián. Vlastně moje tělo mi řeklo, že už je toho moc. A teď jím jenom ryby a jsem naprosto spokojená. Nevím vlastně, co víc bych vám k tomu řekla, já nevím, jako srovnat West Coast a East Coast a říct si, co je lepší, to podle mě prostě nejde. Já jsem vděčná za ten rok v Bostonu a prostě Kalifornie je moje srdcovka, protože miluju skate, miluju surf, zamilovala jsem si surf. Myslím si, že na obou pobřežích jsou prostě takový ty klasický klišé, co znáte z filmu. Jestli chcete zažít ten pravý americký bizár, jako tlustý lidi s hambáčema v ruce nebo paničku mormonů, tak to musíte spíš do vnitrozemí, ale to je úplně jiná kapitola. Do toho se možná pustíme někdy jindy. Každopádně já vám strašně moc děkuju za shlédnutí a zas někdy příště. Čau.